práci s velkou radostí a nadšením. Vítám téměř po roce u nás ve studiu Karajmy. Ahoj, buď u nás vítána. Ahoj. Ty nám neseš spoustu nových zpráv. Jsi taky posel nových a dobrých zpráv? Tak nevím, jestli vždy dobrých. Ale... Důležitých, zásadních zpráv, že? Jak se máš, jak se ti daří? Tak já se mám výborně. Mám se výborně. A mám se samozřejmě tak, jak každý ve velkých procesech. Ale už je zvládám daleko líp. A musím říct, že si je už užívám. Ale úplně chápu, že ostatní lidi a vůbec celá planeta a všechny živé bytosti jsou ve velkém procesu, které já samozřejmě prožívám taky a cítím. A je to veliká, velkolepá doba, která vyžaduje taky určitou zodpovědnost a vnitřní disciplínu, ale co hlavně vyžaduje taky veliký nadhled a taky radost, kterou si můžeme nacházet každý den, když se k ní obrátíme a když si v ní dovolujeme zažít zalíbení a vlastně ji vyhledáváme. Takže je to sestup a vzestup v jednom teďka. Tak se mám. Ano, nápodobně. My jsme se shodli na tom, že vlastně naše těla, hlavně fyzická těla, jsou teď v silném procesu čištění a že v podstatě to nevynechá nikoho, kdo je vlastně v té první vlně, částečně i v druhé transformace, tak teď už vlastně jsme v tom posledním bodě, to znamená pročištění, čištění fyzických těl, nebo fyzického těla a polofyzického těla, druhá a první čakra. Jak ty to vnímáš? Jak se ti to zvládá? Tak já posledního půl roku jsem prošla jako obrovskou vnitřní transformací, až bych řekla nadřeň a ta pokračuje. A myslím si, že ještě bude pokračovat do té doby, než bude hotovo, aspoň částečně. A vnímám to, že vlastně ta vibrace je teď vlastně celá hmota je ataková na tou velmi silnou vysokou vibraci, která sem vstupuje na zem. A zároveň je to velikým požehnáním. Takže jsou to velmi silné duševní i fyzické procesy. A to tělo to samozřejmě cítí, takže je značná únava, nebo je cítit, že i v noci vlastně se to tělo převyborovává, protože ta země opravdu zvyšuje každým týdnem, každým měsícem v určitý jako datumy, navyšuje vlastně svoji sílu, svoji energii a všechno se jakoby máme pocit, že zrychluje, ale ono to vlastně jenom se zvedá vibrace, která atakuje tu pomalou vibraci, kterou vibruje vlastně naše tělo. Takže po nás se chce, aby jsme procházeli velmi intenzivním a takovým vlastně vnitřním, což je vlastně nejtěžší zvládnout čištěním, kdy potřebujeme vlastně jak to tělo dát do pořádku a to tělo vlastně je potom cítit, že je těžký, že nám neslouží tak, jak bychom chtěli. A vlastně všechno je nám takový jako obtížnější, takže musíme zapojit opravdu sebe vnitřní disciplínu a pomoct mu. Ale co je, si myslím, daleko náročnější, jsou ty vlastně psychické procesy. A ty procesy čištění nejen vlastně svého života dosavadního, ale čištění vlastně celých rodů. A vlastně všech nánosů, všech vlastně činů a všech uvízlých nebo závislých vztahů, které jsme tady vlastně za celou dobu toho života na té zemi vytvořili a který v podstatě ještě teďka nějakým prazvláštním způsobem každý držíme, když bychom si přáli, aby jsme to pustili, aby se nám ulevilo, tak vlastně máme každý svý tempo, každý děláme, co nejlíp můžeme. A vlastně i ta bolest nebo ta úzkost toho procesu, která může nastávat v některé dny, v některé momenty, je vlastně velikým léčením. A takhle bych chtěla vlastně všechny povzbudit, že vlastně když nám je špatně, tak se vlastně léčíme, protože nám vlastně vždycky špatně z nás ze sebe. Nikdy to není, že za to někdo může, vždycky ten někdo venku je jenom vlastně jmenovatel toho procesu a tak je potřeba ho brát a na nikoho se nezlobit. A umožňovat si ten veliký návrat k sobě, návrat ke své vlastní duši. Protože vlastně my se vracíme, ten proces je celý o návratu domů. A o návratu do úlevy, o návratu do nové reality, která tady vlastně za pár let by měla nastávat. A
vlastně je to všechno zrychlený a je to tím tlakem přitlačení do kouta, tak aby jsme tomu už nemohli nikdo uniknout, a to tím myslím opravdu vůbec nikdo. No, to je pravda, bohužel sebevražd přibývá, právě že někdo se snaží uniknout a pak zjistí, že vlastně to je jeho jediný způsob. Je to složitá doba, ale přitom i krásná doba, veď? Složitá doba v tom smyslu, že naše vědomí, které takové procesy nebo vůbec takový stav z minulosti nezná. A je to pro něj moc těžký se zorientovat a říká si, bože, co se to děje, ten náš malý rozum nebo ta naše mysl. Na jednu stranu žasné, na druhou stranu je vyděšená. Co se to s ní děje, nebo co se to děje s tělem, co se to děje s psychikou a tak. Máš na to nějaký lék nebo recept, jak to zvládat? Protože všichni to známe moc dobře, chvilku je ti dobře a pak najednou se něco v tobě stane, něco se uvolní, nějaký z našeho pohledu, nějaký starý blok, nějaká stará situace. A najednou je člověku nejenom špatně nebo přímo mizerně, ale zažívá něco, co vůbec nezná, něco se v něm odehrává, ať je to hněv nebo velká bolest nebo divný stav. Máš ty na to nějaký pro diváky dobrý recept, jak si v té vyhraněné nebo vyhrocené situaci poradit, pomoct? No, je to proces. My jsme se tady po velkou epochu toho lidství, co tady jsme, velmi ztotožnili s tou hmotou. A vlastně čím víc jsme se ztotožňovali s hmotou, tak tím více odpojovala vlastně to duchovní sféra a odpojovalo se to vlákno, kterým jsme vlastně připoutaný s tím nejvyšším spiritem, s tím velikým duchem, vlastně s božstvím. A my jsme se vlastně příliš ztotožnili s tou hmotou, příliš jsme se ztotožnili s bolestí, příliš jsme se ztotožnili s cítěním vlastně negativity tohoto světa, která rostla kousíček po kousíčku až do téhle veliké destrukce, která se vlastně projevuje jak v tom, že my nejsme šťastní, že nežijeme naplněný životy, a taky v tom, že když se podíváme ven, jak jsme totálně vlastně zdevastovali celou planetu, celou matku Zem. A takhle vlastně jsme zdevastovaní vlastně duchovně i my. Takže to je jenom obraz, to je jenom vnější vlastně makroobraz toho mikrosvěta, který my po tu epochu lidskou jsme vytvořili. A příliš mnoho jsme ztotožněni vlastně s fyzickou bolestí, příliš mnoho jsme ztotožněni s tou vlastně nižší vibrací, kterou ta země samozřejmě drží, ale kterou vlastně teďka uvolňuje, aby jsme převibrovali do daleko větší lehkosti a řídkosti a světelnosti. A my se toho vlastně nechceme pustit, protože jsme se s tím tak spojili, že už máme pocit, že tohle je ten domov, že tohle je ta realita, ale to je vlastně veliká iluze. Takže jako naše jediná jistota, jako si myslí ta mysl. Přesně, a myslím si, že toho se máme držet, té hmoty a vlastně těch hmotných statků a toho, že někoho i vlastně těch vztahových taky věcí, že někoho vlastníme, někdo je náš, že jsou naše děti, že je náš partner, že jsou naši rodiče, to všechno jako je, ale je to vlastně v jiné rovině. Vlastně jsme nepochopili celý ten příběh té lásky, kterou jsme sem všichni přišli žít. A taky příběh té bezpodmínečné lásky, té bezpodmínečnosti a veliké svobody, kterou my tady vlastně můžeme taky zažívat. A proto jsme sem přišli, ale už jsme se od toho odpojili. Jako rozdělili jsme se od toho spojení. Proto cítíme vlastně velikou dezorientaci a chaos, protože vlastně nemáme to spojení s tím domovem a tím pádem vlastně proti něčemu pořád bojujeme a někoho vlastně, na někoho ukazujeme. Takže to je vlastně evoluční proces, kdy to, co jsme vytvořili, tak teďka vlastně bouráme a všechno se rozpadá. Všechno vybuchuje, doslova to vybuchuje, aby vlastně v tom výbuchu zůstala jenom ta naše záře, to naše světlo, naši duše, který je prostě obrovský, který není vůbec zemský, který je vlastně kosmický a božský. A my si potřebujeme vlastně zpátky vrátit k tomu, k té naší božské podstatě, která vlastně prosvítí to naše lidství. A v tom my se spojíme a v tom my si odpustíme, v tom my se posuneme, v tom my se prostě pročistíme a pročistíme celou matku Zemi. Takže ten vzestup, který teďka probíhá, který bude vlastně velmi dramatický, on už teďka je, ale bude
intenzivnější teďka, ty další vlastně 3 roky. Čili ještě silnější tlaky. Bude daleko silnější. Mm-hmm. Bude, já co mám informace, tak vlastně až do roku toho 2022, kdy začne být jakási velmi citelná úleva, protože ty síly božství, které teďka vlastně v tichosti vibrují v pozadí, protože to je tichá světelná síla, která už se ale nedá zvrátit, už nic nezvrátí, už je tady a nikdo ji nemůže zničit, nikdo nemůže odejít, už prostě všecko je spuštěný, tak samozřejmě s náma velmi intenzivně pracuje. A tahle práce se projevuje vlastně velkým naším nepohodlím osobním a psychickým a velikou ztrátou na všech úrovních, protože aby jsme vlastně vzestoupili zevnitř a prostoupili hmotou, kterou budeme manifestovat potom úplně jiné rovině, tak potřebujeme se zříct všeho, co tuto chvíli držíme. A to je samozřejmě velmi jako silný proces. Ale nádherný, protože se vracíme někde, z čeho jsme vyšli, vracíme se prostě do toho nejkrásnějšího stavu bytí. A mnoho lidí, kteří na sobě už pracují hodně a čistí se a vzali zodpovědnost za svůj život i za svoje konání tady na téhle nádherné zemi, tak vím moc dobře, že ten proces je náročný, ale zároveň úplně překrásný. Úplně překrásný. A co by si mohla doporučit divákům v tom momentě, kdy se to v nich všechno bortí a kdy jim je nesmírně špatně a kdy prostě zažívají stavy, které ještě neznají, co by si jim doporučila? No, ten proces není, na to není nějaká metoda speciální. Já to řeknu, tak je velmi jednoduchý, ale v té jednoduchosti je to velmi obtížné, protože tam není pomoc venčí v tuto chvíli. Mm-hmm. Ani nikoho, ani ničeho, protože teď ten proces probíhá uvnitř nás a je o nás a my jsme jeho pánem, my jsme jeho správcem a my jsme aj tím, kdo to propouští a kdo to spouští, kdo se pro ten proces rozhoduje vědomně. My se snažíme pořád kličkovat a odběhnout od toho a zaměstnat se nějak, aby jsme vlastně necítili, aby jsme to neřešili, něčím se rozptýlit, něčím prostě něco poléčit, ale tohle není o rozptýlu, tohle je o hlubokým vnitřním léčení, kde jsme jako tváři v tvář sami sobě a je to moje doporučení je pouštět a pořád propouštět veškerý tenze, veškerý tlaky, veškerý strach, který mám a zeptat se sama sebe, proč já mám takovou rezistenci, protože kde je ta rezistence, tam je vlastně ten tlak. Jakmile ztratíme rezistenci a uvolníme se v tom, zvnitřníme se, vejdeme do stavu ticha, jdeme na procházku, nebo si prostě sedneme do meditace, nebo máme jakoukoliv metodu, jak se dotknout toho svého nitra, tak tam se ten proces odehrává a tam je okamžitě připravená veliká pomoc, protože to světlo vlastně podalo ruce úplně každému z nás a jde o to, jestli my ho vidíme a cítíme v tom stišení sama sebe a řekneme tomu procesu ano, prosím vstup a v tu chvíli vlastně nám okamžitě, ale okamžitě pomoženo. A je to vlastně v tom stotožnění se s tou vlastně hrubou vibrací té země, protože už ta země jako započala ohromný jako proces vzestupu a už vlastně nezůstane nic při starém. Tady bude prostě všechno úplně jinak. To už nebude hmota, kterou my známe, toto jsou poslední dozvuky. Jo, v těch 3 letech to budou prostě, to jsou veliký dozvuky všeho, tak jako užijme si ji, ale poděkujme ji a běžme s ní. Pojďme s ní. Čili by si lidem doporučila být uvolnění, nechat to proudit, nic nedržet, pokud možno vůbec nic nedržet. A zvědomovat si, že vlastně každý máme v sobě tenhle proces, nebo podobný proces. Že jsme na tom v podstatě všichni stejně. Ano. A že jenom být v tom přítomným okamžiku, to znamená nepodporovat ty strachy, nepodporovat ani ty bloky, které se uvolňují. Prostě být tady a teď a pouštět a pouštět. Přesně, a uvolnit cestu. Uvolnit ano. Cestu, pracovat na tom uvolnění té cesty. Ano. Říct si v životě, co je pro mě důležitý a co opravdu můžu už pustit. Ano. Co už já nemusím dělat. Ano. A to prosím vás je i včetně všech projektů, plánů, který máme. Očesat svůj život a svoji vizi do naprosté jednoduchosti, protože my teď prostě jdeme do procesu velikého. A ten proces vyžaduje velikou energii. A taky velikou koncentraci na sebe sama a veliký stišení. Takže co nejvíc chodit do přírody,
Jo, v té přírodě vlastně vás všechno okamžitě obejme. Ten vzduch v té přírodě, co vydávají stromy, oni vlastně všechno živí, už vibruje v té nové zemi. A my to potřebujeme vtáhnout. Jo, to nevtáhneme mezi betonem ve městech, my potřebujeme prostě ven. A tam vlastně odevzdávat a třeba prostě si kleknout na zem a poprosit tu matku zemi, která vlastně celou dobu čeká, že to uděláme, aby odteklo všechno, co nás tíží, aby odteklo všechno, co nás, v čem máme nejasno, v čem máme chaos, protože teďka vlastně struktura se boří. Ona se boří struktura veškerého logického uvažování, veškerý vlastně patriarchálního způsobu života, kterými tady žijeme prostě už moc, moc dlouho. To všechno prostě se boří a vyrovnává se to do toho spojení, do toho napojení toho celku, té jednoty, která vlastně nás už obklopuje a vlastně ta způsobuje celý ten proces toho návratu. Takže ono není se čeho chytnout a jediná jistota, kde my můžeme vydechnout, je vlastně napojení se na svoji duši. Napojit se na světlo své duše, který vlastně pochází ze zdrojové sféry, které pochází od samého počátku. A vlastně ten počátek, tam my vlastně držíme linku toho spojení. Takže jakmile se dotkneme toho počátku, těch momentů toho počátku, což jsou vlastně zážehy světla, zážehy, kdy máme pocit, že ztrácíme půdu pod nohama, kdy najednou máme ty aha momenty, toho wow, toho pochopení, tak to jsou vlastně momenty té transformace, kdy se naše vědomí už navrací do té počáteční mateřské energie, do té původní vlastně mateřské energie Boha a Bohyně, nebo Matky a Otce, kde funguje to, jejich pouto vlastně funguje na energii jednoty, na té nulové energii, s kterou už vlastně Tesla pracoval a která vlastně je to nulová energie. A my jdeme do bodu nula, kde je vlastně nový začátek, ale zároveň konec. Kde je smrt a zároveň znovu zrození. A tohle se vlastně děje teďka v nás, v našem nitru. A to naše nitro určuje všechny příběhy, které žijeme. To naše nitro tvoří celou realitu a manifestuje vlastně obraz kolem nás. Čili my vlastně bychom neměli se obracet teď ven a nedávat tolik pozornost tomu tvoření venku, ale vlastně otočit tu pozornost a energii a sebelásku, sebedisciplinu do nitra, kde vlastně se tvoří naše budoucí realita a naše budoucnost. A za to vlastně každý potřebujeme vzít plnou zodpovědnost a zabalit vlastně ten proces do té největší lásky, jakou si jen dokážeme představit, a do obrovské pokory, ale co hlavně do naprostého odevzdání, že je o nás postaráno a všechno je to řízeno. No v podstatě, jak jsi krásně popsala, se rozpouští ta iluze v naší hlavě, kterou žijeme a myslíme si, že to jsme my. A vlastně dostáváme se na tu svoji podstatu. A jak jsi říkala, jediná šance, jak tam dojít co nejdříve a nejbezpečněji, nic nedržet, pustit. A být v sobě, ano, být sám ze sebou. Vystoupit z toho vnějšího světa, ano, kterým jsme se stali a s kterým jsme se ztotožnili. A ta cesta návratu k sobě, ta je nelehká, protože tam neexistují návody. My každý prostě potřebujeme najít svoji vlastní spojnici, jak se sebou pracovat. Ale co je důležité, vlastně říct tomu veliký ano. Říct tomu procesu ano a pojďme. A já denně prostě pracuji, já denně medituji, ráno, večer, denně prostě se spojuji vlastně s tou jinou dimenzí mě samé, která se vytváří, nehledě na to, že teď tady sedím, ale ta většina část mě jako vibruje už úplně jiných dimenzích. Jo, proto ta potřeba toho být sama, já mám teď obrovskou potřebu prostě být sama a ty procesy vlastně cítit a dokončovat. A vlastně převibrovávat dál. A na to já potřebuji úplný klid, potřebuji být úplně bez nikoho a potřebuji prostě se cítit a vlastně v tom cítění sebe sama se učit a vzestupovat a odbourávat a rozbouchávávat prostě všechno, co není tím světlem, co není tou totálností, tím absolutnem, který když začnete vnímat vlastně v tom procesu, a to každý začne, v jednom momentu vnímat tu blaženost vlastně, která má i formu ničivosti, kdy něco ničíte
a zároveň přichází naprostá bláženost, naprostá extáze toho procesu. A to se těžko popisuje slovy, já na to nemám vyjádření moc, nemám na to slova, protože to prostě zalívá veškerý vnímání doposavadní a taky jakoukoliv logiku a strukturu, kterou jsem žila do této chvíle. A je to prostě nádherný. Jo, takže je to takový vlastně sladký, je to taková bolest velmi ze sladkou chutí, která je blažená a kde najednou víte, že to všechno má smysl, že to někam vede, že je to, že ne má vůle, ale tvá vůle se staň. Opravdu tyhle slova, které jsme mnohokrát slyšeli a slova toho, že jsme tady všichni jedna rodina, že jsme všichni bratři a sestry, že si už nemůžeme takhle škodit a že vlastně všechno, co uděláme druhým, uděláme sami sobě, že všechno, co uděláme zemi, děláme sami sobě, že všechno se vrací jak bumerang. A tak jako mě bolí všechno, co se tady děje, co mě to jako zraňuje a bolí, ale zároveň jsou v úplném klidu už, protože vím, že o tu zemi je naprosto postaráno. Teď já jsem ztratila jakýkoliv strach o tu planetu. Já už nemám strach o ní. Já jako už tam je prostě obrovská, to není ani víra, to je prostě vědění, to je jasnost toho, že o všechno je postaraný a že se čeká jenom na nás. A jak už se někdo moudrej řekl, tak se čeká na toho posledního. A my všichni, co pracujeme, co tu linku teďka držíme, co to spojení držíme, co jsme ten pilíř těch změn, čekáme na toho posledního. A budeme čekat na toho posledního. A do té doby prostě budeme všichni držet. Jo. A propo poslední, v podstatě mluvila si o 3 letech, že budou velmi zásadní a velmi náročný. Protože vlastně dojde k určitým, že každý se sám, abych to řekla správně, každý sám za sebe se bude rozhodovat, jestli chce postoupit nebo ne. Podle toho, jak moc mu nejenom na sobě, ale vůbec na životě záleží a na svém procesu, ale příští rok 2020 má být jeden z nejtěžších roků vůbec celé transformace. Přesně tak. Má být velmi ten rok velmi intenzivní. Velmi intenzivní a nedá se na to připravit. No to chci říct, to není... To se nedá ani, opravdu. To tady neříkáme pro žádný varování, prostě taková je realita. A já třeba pracuji hodně teďka na tom, abych měla silné tělo. Jo, začala jsem hodně cvičit a mám opravdu velmi jako disciplínu během toho dne, i když se mě do toho někdy vůbec nechce. Tak vím, že je potřeba to tělo držet nějak, protože je to opravdu chrám naší duše. To tělo je velmi důležité v tom procesu. A má to těžký, protože v tom těle jsou vlastně zakódovaný všechny, celá naše minulost, všechny naše rody. Je tam vlastně DNA jak pokrevní, tak ta nebeská. A to se vlastně teďka soulaďuje, je to ve veliké předělávce. A vlastně ten proces se zintenzivní tím průtokem světla, kterým tím vlastně božským záměrem, který vlastně už od 3. prosince by měl vstupovat na zemi, už vlastně ta božská sféra nám dá tady do země veliký dary. Dostaneme tady veliký dary, které budou doslova měnit všechno. Těžko se to popisuje, nemám jako na to úplně nejvhodnější slova, protože už jdeme někam, kde ani ty slova nebudou tak důležitý, kde budeme vlastně v tom mlčení cítit. Jo? Já poslední měsíce málo mluvím, nebo prostě ani nikde nevystupuju, protože jako to vůbec nejde, všechno je prostě vevnitř. A není už co vysvětlovat, není už prostě, to jsou všechno jenom takové egohry, nějaké vysvětlování, obhajování něčeho, to jsou prostě totální egohry, které vlastně v té realitě, která přichází, vůbec nemají žádnou váhu. Ta hodnota tady toho už vlastně jako už bylo všechno řečené, už bylo všechno a teďka vlastně došlo na nás, na každýho. Teďka už tam na tom bitevním poli stojíme každý sám před sebou a už se nemůžeme vůbec na nikoho vymlouvat a už nemůžeme hrát ani žádnou roli, protože ta role začíná být velmi průhledná. Ty masky prostě jsou rozbitý a jsou cítit,
I když ten člověk může mít líbej úsměv a bude vám vykládat jako neuvěřitelně krásný slova, tak vy cítíte, že vevnitř se odehrává veliký boj a veliký chaos. Prostě to je cítit, to už je, já to prostě vidím. A vidět, viď. A vidím a cítím a čím víc lidi se dostávají k sobě sama, tak tím víc vlastně vnímají a cítí. Takže všecko vlastně z té roviny té mysli a té logiky sestupuje do toho citu. Do toho prožívání, protože jenom tam je ta skutečnost a tam je vlastně propojení těch realit toho ducha, té hmoty v tom cítění, který my potřebujeme vlastně prožít. Prožít a vnímat vlastně přes svoje srdce, přes svoje tělo, přes vibraci, kterou můžeme cítit v podobě třeba třesu, vibrace, nebo prostě, že nám jde mráz po zádech, nebo že nás zalívá prostě horká vlna. A nebo najednou cítíme úplně rozplývání, když potkáme člověka, který vlastně vibruje na stejné frekvenci jako my a nám je najednou s ním úplně nádherně a cítíme, jak ty duše tančí mezi sebou v tom nekonečném procesu vlastně sdílení a pomoci. A vlastně já teďka se potkám opravdu s krásnýma lidma, s kterýma souzním úplně na úrovni duše, srdce. A to je prostě, jsou takový setkání blažený, že takhle si představuju, že za čas budeme všichni, že a tam není prostě, kdo je lepší, kdo je horší, tam je veliká rovnost a ta rovnost není nějaká jako rovnost naplánovaná, to je prostě rovnost v tom poli jednoty, z kterého my vlastně jsme vzešli a kam se navracíme a vždycky jsme jí byli. Jenom jsme se vlastně oddělili a ztratili a začali jsme se točit prostě, pořád jsme se točíme v jednom kruhu. A z toho cesta je, tam my musíme se dostat do středu toho kruhu, do obrovského nadhledu nad sebe samou. A ten nadhled je jako propuštění se, odpuštění si vlastně z toho, že se takhle pořád točíme, že jsme se tak do toho zamotali i do těch vlastně inkarnací a do všech karem, jak jsme se do toho jako zamotali. A vlastně z toho se teďka vymotáváme a dotýkáme se vlastně toho bezbřehého středu, který vlastně nemá tvar, který ani nemá linku, on je prostě vším a prostupuje vším. Je to, jako bychom si chtěli sáhnout na vzduch. Jo. Takový je to pocit, jako co já dýchám a co vydechuju. A jak je to rozsáhlý, jak je to veliký, jak to prostě prostupuje vším. A tohle je to, s čím se máme spojit. A to nemá formu hmotnou. To nemá prostě, to není dům, to je jako bezbřehej božský prostor, úplné prostě bláženosti a splývání a návratu. Sama k sobě, ke světlu. Sám k sobě. Ty jsi řekla jednu zásadní věc, nesmírně důležitou věc, že vlastně už se nebojíš o planetu, že o planetu je postaráno, že v podstatě teď máme jenom práci sami se sebou, a čeká se na nás. Já si vzpomínám ještě před pár lety, když jsme tady tak spolu seděli, tak se srdcem žila, mluvila, pracovala za planetu, pro planetu. No a je to tady konečně, po tolika letech velkého úsilí mnoha lidí. A nejenom lidí, prostě bytostí. Velkých mistrů. Aby to planeta zvládla vymanit se ze své minulosti a vystoupit z té formy oběti, která byla, a vlastně z té role popelky a stát se zase tou královnou. Tak ještě před pár lety jsme z toho byli zoufalí a kolikrát jsme si říkali, bože, co ještě se musí udělat pro to, aby to tak bylo správně, aby byla osvobozená a zase našla svoji sílu a lásku. A je to tady? Je to tady, jsme utrápení z toho. No. Já jsem tím byla, jak bych řekla, velmi zdevastovaná až. A to se nemění na tom, jaká je realita. Jo? To není v tom, že by mě to přestalo zajímat, nebo že bych prostě měla nějaký vzlet nad tím. To tak vůbec není, ale tam jde o to, že z roli toho smutku, té oběti a té ztráty my nic nezměníme vibračně. Absolutně nemůžeme nic změnit. Ta změna přichází vlastně ze strany
toho vyššího nadhledu, kde vlastně není to utrpení vůbec, kde není ta lítost vůbec. Tam je soucitění a soucitění ještě ta nejnižší laťka toho bytí vlastně v tom prostoru, kterým nahlížím na problém, který mě dřív úplně prostě pohlcoval. A teďka ho vidím a já cítím, samozřejmě cítím. Cítím, velmi to cítím. Ale tím, že budu jako za to trpět, vůbec nic nezměním. Takže můžu vlastně se držet v té jiné rovině vibračních, z které vlastně můžu dělat veliké změny, protože ty změny nepřichází vlastně z té nižší roviny, ale přichází vlastně z daleko jako vyšší frekvence, která vlastně utváří duchovně tu realitu, tu hmotnou, protože ta je nad tím, ta je vlastně řidší. A teprve vlastně pojetí té a uchycení se v téhle jako řidkosti, když to tak můžu nazvat, mění tu hmotu, protože je daleko rychlejší a prostupuje, převibrovává vlastně všechnu těžkost. Takže tam já můžu operovat a tam já můžu dělat opravdu veliký jako zásahy a veliký změny a tam vlastně já teď operuju. Takže já vlastně všechno připravuju jako z jiné roviny a všechno léčím a předělávám z jiné roviny, proto nejedu už z roviny té utrpení. Už tohle vlastně jako dá, už to jako nežiju, vůbec to nežiju. To za prvý, ale za druhý, já jsem mířila taky tam, že vlastně ta planeta to dokázala, nebo ano. Dokázali jsme to, my všichni, ano. Bytí nad námi, s námi, pod námi. No ona už mnoho let na tom pracuje, aby jsme tohle pochopili. Jo, takže každý to vlastně chápeme jinak rychle. Mně to trvalo taky velmi dlouho jsem se tím trápila a vím, že hodně lidí pořád vlastně se to snaží jako zvrátit a změnit, ale my už té roviny... Už je to už se to děje. Ale to vnímání, to stalo. Já myslím, jako to vnímání, mluvíme úplně o tom stejně, ale to vnímání té reality, jo, a to vlastně někdo chce pořád pomoct a změnit to a je dole a někdo to už mění nahoře a to je vlastně naše rozhodnutí a taky naše cesta. A ona to vlastně vždycky nabízela. Já jsem v tomhle dostala veliký lekce vlastně od Kogi, s kterýma jsou, kde jsou v učení a kteří mě tohle vlastně velmi jako dávali jednoznačně pocítit svým klidem, který vlastně byl tak veliký, že jsem si říkala, jak můžou být klidní z toho, co vidí a oni cítí vlastně velmi, co se s tou planetou děje. Ale teď to vlastně vím, za posledního půl roku jsem to pochopila konečně. Protože oni vlastně mění a dělají tu nejvyšší ekologii spirituálně. Mm-hmm. A tohle je vlastně ta změna, ke které my jdeme všichni, ale musíme se tam dostat. Je to prostě každého cesta. A vlastně je to práce mistrovská. Je to mistrovská práce a oni do téhle doby to vlastně tihle jedinci, tyhle bytosti, kteří vlastně jsou strážci toho počátku prvotního té planety, to doteď dělali. Teďka už vlastně předávají tu štafetu každému, kdo se pro to rozhodne, kdo tam vlastně chce jít, protože každý máme tu možnost. Není jako vyvolených, je lidi, kteří mají svůj úkol své duše, ale i ten můžeme jako proměňovat, ten je v pohybu, nic není jako rigidní, nic není stálý, nic není předurčený úplně. Je to úplně jak z toho filmu Matrix, kde ten Neo taky nebyl předurčený, byl a nebyl. To rozhodnutí bylo na něm ve finále a tak se stalo. A to stejně s každým z nás. Máme teď hrajeme obrovskou hru, obrovskou vlastně science fiction hru sami se sebou, jestli zůstaneme v předurčení, anebo se staneme tím předurčením. Stejně je to neuvěřitelný, jak jsi mluvila o tom předurčení a o tom, že my rozhodujeme o svém osudu. Tak teď jsem měla takový zážitek s palovými listy, že jsem si nechala číst svůj osud. A byla jsem úplně v šoku, že vlastně někdo před tisíce lety do detailů popsal moje životy s tím, že když mi četl současný život, jmenoval jména mých strýčků a tetiček a bratrů a mýho syna a tak dále. A já jsem si říkala, to není možný, že kdy někdo před tisíce lety napsal, co já budu v tomto životě dělat, a pozor, ještě k tomu byly další životy, které já tady mám prožít. A do detailu. A pak jsem si říkala, bože, tak v čem tady máme svobodnou vůli, když je to všechno předem daný, tak jako je předem daný i z palmových listů. Například třeba se dá vyčíst, co bude s planetou dál. Říkám, tak
Na jednu stranu se musíme snažit, protože bychom právě tenhle osud nevytvořili. A na druhou stranu, do jaké míry teda my máme svobodnou vůli, když někdo před tisíce lety napíše do detailu náš osud za nějakých x tisíců let? No toto je velmi zajímavé, protože vlastně ty reality jsou paralelní. Všechno je paralelní, čili ono všechno vlastně je daný a zároveň v té další realitě se není. Se musí vytvořit, vy? Se tvoří, to je vlastně... Někdy to je zapsaný a pak se to musí zhmotnit. Přesně tak a to je vlastně ten boží záměr, té naší cesty, toho našeho růstu, který my tady vlastně procházíme. Čili, a je to prostě, tohle jsou neuvěřitelné souvislosti, které si myslím, že nám budou ještě hodně docházet všem. Tak jako jsi mluvila o tom, že vlastně jsme se mohli strhat, aby ta planeta to zvládla, ten svůj proces, a v podstatě už předem bylo daný, že ona přesně to zvládne. Tak, ale my jsme museli tu cestu ujít. A my jsme to prožívali tak intenzivně a tak opravdově, že teda, když proto neuděláme maximum, tak ona to nezvládne, protože už dávno bylo daný, že ona to zvládne. Přesně tak, protože my jsme tady veliký kosmický experiment. My jsme tady, nikdo nejsme ze Země, každý jsme prostě z jiných sfér. A my jsme se prostě v jednom čase domluvili, dohodli a byl to taky záměr, že sem půjdeme a tuhle cestu spolu půjdeme. A já jsem moc ráda, že jsme tady do téhle doby, že jsme to zase nezničili, že jsme se ještě nepozabíjeli. A že vlastně se blížíme do jakéhosi velikého finále, který tady ještě nikdy na té planetě nebylo. Že jsme tady duše připravení, že každý, ať si to myslí nebo ne, tak je neuvěřitelný. Je veliký vlastně bojovník srdce, bojovník za mír mezi planetárním prostoru. Já teďka, když třeba mluvím, tak už to vypadá jako úplně science fiction, ale já už ho žiju nějaký pátek, ale my jsme všichni prostě úplně úžasní tady. No. Úplně všichni. Ano. My jsme prostě všichni úplně úžasní, že to prostě dáváme. A já jako prostě cítím s každým, kdo si myslí, že je špatný, s každým, kdo si myslí, že je na nic, že na to nemá. Každý na to má. Jo. Já prostě celým srdcem ty lidi držím, jako tak to cítím, jak nikdy. A není to prostě stav mýho bytí, jako utrpení nebo stav nějaké spásy, ale je to prostě veliký soucit, plný lásky pro ty lidi, protože, jak už jsem říkala, čekáme na toho posledního. A já prostě v každého toho jedince teďka velmi věřím a úplně jako ze srdce žehnám té jeho cestě, aby prozřel a aby se rozhodl. Vzpomněla jsem si ještě na moment, v rámci budoucnosti těch dalších 3 let, že vlastně příští rok tý naší kostlině to bude mít nejtěžší. Dokonce on to i vyčet z těch palmových listů, že my to tady budeme nejhůř prožívat a ty ostatní země se přidají později, o rok později, o 2 roky později. Já se říkala, ale to je výborný ukazatel, že prostě my jsme tady v tom předvoji, v tom, že vlastně je tady obrovský potenciál a že odnikat se musí začít. O těch, dejme tomu, nejvyspělejších, když tak nazvu. Čili to, co prožijeme tady příští rok my, to budou prožívat ostatní další roky. A myslím si, že jsme takovou jakoby otiskem, takovou předlohou toho, co, jak transformace vůbec probíhá. A ta očista naše a to znovu zrození a ty porody naše, jak vlastně... Všechno, co prožíváme, to otiskneme do společnosti, do nějakého matrixu společnosti, do nějakého matrixu kolektivního vědomí, nadvědomí, podvědomí. Tak se to asi uvědomuješ kolikrát, víš, že to, co prožíváš, ty teď někam posíláš, teď někam otiskuješ a možná už i to zvládnutí té situace nebo vyrovnání se s tou situací, pochopení situace, že to otiskneš do nějakého kolektivního vědomí. Ano. Ano, no, ono je to takový předvoj, který vlastně čeká potom ostatní. Ano, přesně, jo, o tom mluvím. Přesně, a není to o tom, že někdo je lepší, nebo on je to prostě předvoj té odvahy a toho vývoje té duše, která prostě to není jeden život, to je mnoho a mnoho životů, nějaké jako služby a práce. Ale tady vlastně v celé té kotlině československé, tady teď jsou vlastně inkarnovány velmi silný starý duše, který mají hodně za sebou a který vlastně
teď prochází vlastně nejhlubšíma procesama, protože se vlastně dotýkáme úplně těch toho dna, my se vlastně vytahujeme úplně, jak jsem říká, do toho počátku. Aby vlastně došlo k tomu zážehu, tak musíme jít až úplně dolů, úplně prostě je to doslova znovu zrození vlastně světla z temnoty. Je to jako přijetí těch dvou vlastně polarit a vlastně vystoupení nad. Jo, čili v té době, nebo vlastně v času polarity, která tady vlastně je jako od nepaměti, se teďka vlastně otáčí osa celá. A my musíme vlastně na to, aby jsme se tou jednotou stali, tak naprosto musíme bravurně zvládnout tu temnotu svoji. Úplně, musíme milovat, my se do ní musíme prostě zahledět a vzít ji jako nedílnou součástí našeho vývoje, která není zlá. Která je prostě od začátku a věky věku byla tolikrát vlastně pošpiněna a tolikrát nebylo pochopeno vlastně její účel té polarity tady tohoto, této země, té vlastně hmoty a světla, toho té tmy a světla. Nebylo to vůbec pochopeno, tenhle princip. A ten zážeh vlastně jako nastává v momentě ty zážehy, které pak se vlastně jako navyšují a potom vlastně ten zážeh je častější a častější v člověku. Tak je jedině přesto, že já ji naprosto pochopím, že ji naprosto přijmu, že se jí stávám taky, že se naprosto přestanu bát všeho jako zlýho v lidech, protože tam vlastně ona na to navazuje, tahle síla, a že ji jako přijmu jako naprosto nedílnou a nosnou a tvořící sílu mýho života. Je to překonání veškeré oddělenosti, rozdělenosti, souzení, zla a nevraživosti, zášti, žádlivosti, mamonění něčeho. Prostě to je úplný překonání a všechno to nejde přes světlo tohle, to jde právě přes pochopení té temnoty. A v té vlastně nejhlubší temnotě, kdy my vlastně ztratíme tu iluzi o té oddělenosti a rozdělenosti toho, co je dobrý a co je zlý, tak tam vlastně dochází k tomu velikému zestupu. Protože vlastně z toho dna je ten odraz teďka. Čili my nemůžeme pracovat jenom pouze se světlem teďka. Ten vlastně to světlo nás presuje a stahuje právě dolů, aby jsme vlastně se úplně podvolili, úplně prostě umřeli. Je to dennodenní umírání našich starých aspektů, našich starých struktur k tomu, aby jsme se rodili a znovu zrozovali vlastně do toho světla, té původnosti naší. Čili to je jako proces umírání je vlastně temný proces, je to vede toto temnota, ale zároveň je to řízený světlem. Protože my tím světlem uvnitř této hmoty, která nás bolí a zraňuje, kterou my cítíme všechno, tak tam uvnitř prostě je světlo. Světlo naší duše, která je nesmrtelná, která je moudrá, která je nad tím a která je neustále spojená vlastně s celou existencí. Čili ona je naprosto vědoucí. A toto ještě není jako vědoucí. Toto nás ještě trápí a s tímhle my se potýkáme, nebo tohle vlastně nás drží k tomu, aby jsme vlastně se s tím nespojili, protože jsme se s tím příliš mnoho ztotožnili. Teď se určitě diváci ptají, kdy poznáš tu hranici, když se ponoříš do svého stínu, nebo zpracováváš si svůj stín, nebo poznáváš svůj stín a pak se do něj noříš. Kdy rozeznáš tu hranici, kdy jakoby se zastavit a přestat se ještě víc do ní nořit, aby třeba člověk se nezbláznil, zešílil, anebo aby ho to nepohltilo a nespadl zase do těch starých struktur a nechoval se v těch strukturách, kterých vlastně nechce nebo chce je odložit. Určitě to znáš, tu nuanci, tu hranu, kdy si říkáš ještě sekundu a už se úplně zblázním, nebo mě to úplně pohltí. No tak to je přesně ten proces, ano. Který vlastně je, jako vypadá tak obrovsky nebezpečně. Ano. A je to proces, je to vlastně tohle, ta práce, kterou my se obrovsky všichni, úplně každý bojíme. Ano. Protože to, že přejdeme tu tenkou hranici, která je opravdu velmi tenká, my nevíme, co je za ní, proto se toho bojíme, proto cítíme úplně vlastně panickou hrůzu někdy, úplně vlastně strach, který se projevuje u každého jinak. Ale tam nikdy není hranice. Tam není hranice. Vlastně si uvědomit, že nic není hranicí. No a hranice žádná neexistuje. Hranici nám dává nějaký naše nepochopený, vlastně nezvědomělý pochopení toho, že
My se nemáme čeho bát. Čeho my se můžeme bát? My vlastně se bojíme smrti, všichni se bojíme smrti, ale to je ta vlastně identifikace s tou hmotou. Ten prostup je, že já se vyrovnám ze smrti, že se přestanu bát smrti. Že lidi, co vlastně zažili třeba klinickou smrt nebo byli u hodně moc lidí, kteří umírali, lidi, co se třeba starají o lidi, kteří umírají, tak vlastně ti to hodně chápou. Jo? Ti chápou tohle, že vlastně není se čeho bát. Jo, takže já vlastně, když se dostanu na tu hranu, protože to má mnoho úrovní a stupňů, tak vlastně v ten moment musím vlastně ještě víc povolit. A v ten moment se musím naprosto odevzdat. A vlastně říct, já nemám co ztratit. To není, že ztratím mysl, to není, že já se zblázním. Se nezblázníte. Nikdo se nezblázní. Ale mysl si to myslí. Ale mysl je prostě vytvořený projekt, to je vlastně... To mysl je prostě je program, to je program, ale ta duše nemá žádný program. A ta duše vede ten proces. Takže v tu chvíli vlastně já povolím ještě víc a řeknu si jako, Bože, dělej si se mnou, co chceš, já povoluju, úplně povoluju. A já se propadnu, v ten moment vlastně se propadnu dál a najednou se probudím a zjistím, že obrovská úleva a nic se nestalo. Takže ta panika by mě vlastně znemožňovala ten průstup nějakou mojí další komfortní zónou, kde já vím, že tam jsem už došla, ale dál já nevím, co je. A toho, co nevím, tak toho se bojím. A teď se ty procesy vlastně dějí tak, že my jsme neustále konfrontováni s tím, s tou naší hranicí a s tím, co nevíme. Aha. A my denně vstupujeme na naprosto do minového pole. Do minového pole, kde my nevíme, co kde bude, co kde vybuchne. A až to vybuchuje kolem nás, tak v tom se musíme úplně uvolně říct si, je to v pořádku. Taková je transformace teď. Ono vlastně, Karajmi, příští rok to bude velmi k dobru, to, co jsi právě řekla. Protože čím větší tlaky na to ego, tak tím víc ono se bouří. Má prostě strach o svůj život. Vlastně ono ví, že zaniká. Že prostě ten tlak je na něj tak obrovský, že už dlouho nepřežije a tak se bouří a brání. V podstatě to ego vymýšlí únikové cesty, ať dcera, že vyhrožuje, že se zhroutí, nebo že vyhrožuje, že prostě bude zlé a bude definitivní konec a to, já nevím, co všechno, bude infarkt. Tak stejně každý máme určitou kapacitu a já vím, že ono je schopné to udělat. Když se dostatečně bojíme, když mu dáme tu energii, tu sílu, tak ono je schopné to udělat. Takže spousta lidí třeba opravdu v některých svých procesech zešílí. A nebo opravdu ten infarkt má, nebo prostě mají různý příznaky, protože se báli víc. Čili dali podporu tomu svému egu, nebo prostě v nich ta síla překonat to nebyla dostatečná. Přesně tak, že to je o síle toho ducha. Ano. Jo, vlastně tahle společnost naprosto potírá sílu ducha, kterou ty staré civilizace neustále vlastně opěvují a vlastně neustále stimulují. Ať to jsou vlastně inipy, potní chyše, nebo prostě jsou to posvátné medicíny, nebo jsou to různý přechodové rituály, kde se neustále vlastně invokuje síla toho ducha. Proto když na nás dojde a my máme vlastně tu velikou slabost vnitřní, tak my uvěříme víc tomu strachu, než vlastně můž tomu světlu sebe sama, s tím se ztotožníme a my vlastně tím největším strachem stvoříme a manifestujeme realitu, kdy opravdu nám jde o život. Tak to samozřejmě ve hře taky. Přesně tak. A nebo mu prostě dáme prostor. No přesně tak. Tím, že nemáme dost vlastní síly. A je to znovu naše rozhodnutí. Ano. Jestli se někdo chce zbláznit, no tak se zblázni. Jestli někdo chce ztratit život, no tak ho ztratí. Všechno není jenom prostě určený. My to tvoříme, my jsme tvůrci svého života. A proto je tak důležité vlastně pracovat na práci, je důležité pracovat se svojí emocí, je důležité pracovat se svojí duši, je důležité pracovat spirituálně, chápat, že všechno není, realita není jenom to, na co si sáhnu, ale že co vlastně utváří tu realitu, co tuhle realitu manifestuje. A tohle je vlastně, tohle je ta předělávka téhle společnosti. Já bych se chtěla dotknout ještě jednoho náročného tématu, a sice sáhnout sobě na život.
prostě sebevražda. Jak ty se na to díváš a jaký, když tebe někdo přijde a říká, že už nemůže dál, že prostě nechce dál žít, že se to nedá vydržet, jak mu poradíš, jak ho navedeš? Tak já bych řekla, že v tom stavu je hodně lidí teďka. Právě ve stavu úplného vyhoření, úplné prázdnoty, že to je víc než běžný úkaz dneska. No a jak já s nima pracuji, já pracuji skrze svůj vlastní příklad. To je jediné, co vlastně, kde můžu něco udělat, protože to není říct člověku, co má dělat. To není ani žádná jako čarovná manipulace, nebo není to žádné čáry-máry. To prostě je, já co používám, tak je vlastně moje lidskost, moje srdce. Jak jsem říkala, soucit, taková milost s těma lidma. A samozřejmě vždycky hledám cesty, jak ty lidi jako přemotivovat. Vlastně jako svoji vibraci, nebo pracuji tak, že vlastně vysílám a vlastně s těma lidma hovořím na úrovni jejich duše, i když prostě mluvíme slovama bla, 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 tak ty duše už hovoří a já vlastně pro tu duši nějak jdu. Já když jsem s někým, tak já vlastně jdu pro tu duši a jdu vlastně jako vyvést z té jeho ztracenosti, z té oddělenosti, takže zapojuji velikou lásku k těm lidem, zapojuji všechny možné prostředky a metody a nástroje, které vím, že fungují. No a hlavně těm lidem třeba i doporučím, aby vlastně měli určitý řád v životě a drželi si lidi, kteří a vyšli ze společnosti, který je vlastně ubíjí a stahují. Takže často oni musí změnit práci, změnit vlastně naprosto radikální způsob života, začít mít určitou vnitřní disciplínu, jo? Protože vlastně to je ta deprese a to, že chceme odejít ze života, to je úplně vzdání se, to je vzdání se jakékoliv naděje. No a nikdy člověk neví, jak to dopadne, protože ten člověk si to volí sám. A vlastně není v mých silách a není v silách nikoho, vůbec nikoho na téhle zemi někoho tady držet. Je to rozhodnutí těch jedinců, ale co my můžeme jako průvodci je těm lidem pomoct se vlastně navrátit do toho spojení. A to v tu chvíli jako používám veškeré metody, které vím, že jsou v souladu s tou duší, ale zároveň ctím, naprosto ctím rozhodnutí každé té duše. Úplně prostě ctím. Čili nebát se překonávat sebe, překonávat možnosti, překonávat hranice, když třeba někde má deprese z nějakého důvodu. Cítí se být nemilován, cítí se být opuštěn, cítí se být pod obrovským tlakem, že už nemůže dál, tak na někoho funguje právě se překonávat, prostě projít s tím, říct, bože, co já tady pořád zkuhrám, teď jsou lidi, kteří jsou na tom ještě mnohem hůř. Jakoby vystoupit z toho, překonat to. A nebo si nechat pomoct venčí. A najít někoho, to je, kdo mu dělá dobře, kdo ho nabíjí. Ale ono, když vlastně člověk na dně, tak mu těžko jde pomoct tu chvíli, protože on vlastně na tom dně potřebuje nějaký čas setrvat, než vlastně sebere tu svoji sílu vnitřní. Jo? Čili jsou jako případy, kdy já vím, že těm lidem se má pomoc a jsou případy, kdy pomoc nemám vůbec. Kdy vlastně jim přeju, v podstatě, já jim opravdu ze srdce přeju, aby vlastně v tom nejhlubším dnu byli a zůstali. A přeju jim, aby tam vlastně nalezli tu sílu, protože vlastně já vím, že takhle to funguje. Takže ono to zní třeba teď hrozně krutě, když to takhle říkám, ale tak to je. Je to prostě ten fénix, který se rodí z popela. A každý, kdo to prošel, a my to procházíme několikrát za život, teď to procházíme jako hodně často všichni, ví, jak když vlastně my vzestoupíme a vzejdeme, jak se nám ulevilo, jak jsme postoupili, jak se nám otevřelo vědomí, jak se nám změnilo vnímání věcí, jak jinak reagujeme, jak se jinak chováme, jak máme najednou z toho, jakoby, z toho těžkého, jak jsme z toho těžkého získali obrovskou vnitřní sílu. A tu sílu použijeme a zaměříme potom na změny ve svém životě. Z toho se rodí ta síla. Ta síla se rodí vlastně z překonání sebe sama, z pochopení sebe sama, svých vlastně slabostí, svých omylů. Z toho se rodí ta největší síla. A tohle se nedá koupit, tohle se nedá nikde, nikdo nám tohle nedá. Tohle je naše cesta, pro kterou my tady jsme. Kterou prostě já vyhledávám, kde vím, že mě prostě bliká červená, kde vím sama v sobě,
že mám co dělat, tak tam já vstupuju. Teď úplně vědomě si volím ty cesty. A může to vypadat šíleně, ale tam vždycky to, čeho se bojíme, tam se skrývá vlastně největší náš potenciál, největší naše síla. Tam my máme ty strážce prahu sebe sama, který můžu vlastně ne že poručit, ale já můžu vlastně tam já můžu udělat tu změnu. Tam na to já můžu poukázat, na to já se můžu zaměřit. A když vlastně tam já to překonám, tu svoji vlastně osobní hranici, tak zatím je zase další obrovský prostor. Čili jdeš tomu vstříc naproti, viď? Jdu tomu vyloženě naproti a vstříc. Už nečekáš, až ti to samo překvapí nebo samo přepadne takzvaně. Ne, já to vyloženě vyhledávám a já věřím, že se lidi fakt dostávají... Tím urychluješ svůj vývoj. Svůj vývoj, protože je to dlouhý, je to náročný a nemůžu to přeskočit, nemůžem to nikdo přeskočit. Tohle je prostě naše cesta v tomhle lidským těle. My za to dostáváme spoustu dobrých věcí. Jako to nechci teď, aby to znělo jako trpitelsky znovu, ale my za to dostáváme během té cesty spoustu nádherných věcí, spoustu krásných prostě věcí, spoustu zážitků, jo, který vlastně, že není vlastně důležitý ten cíl, je vlastně celou dobu tady důležitá ta cesta a ne k cíli, ten cíl vlastně není daný, ten cíl je pořád návrat. Ale my se navrátíme a začne další cesta. Ano, není začátku, není konce už. Už to prostě je, už to začíná být plynulý a ještě si to můžeme i užít. Taky, že si to užíváme chvilkama. Většinou vždycky až potom, když to pochopíme. Ano, a pochopíme. Přesně tak. Jak říkají všichni moudří mistři, Zenem počínaje a křesťanství konče, že vlastně ten smutek, ta deprese nás očišťuje, prohlubuje a díky tomu moudříme. A že vlastně bez očištění, čili bez prožití té deprese, prožití té tíhy v sobě, bychom prostě nebyli svobodní. Takže jak jsi hezky řekla, že někdy to je opravdu třeba, a kolikrát i naše vedení, naše duše by nás z toho mohla vyvést a říct, mě tě líto, holčičko, tak na chvilku si odpočí, nebo vůbec, jako už takovýhle vošklivý věci ti nebudu dělat. Ale tak by člověk nebyl očištěný, nebyl by moudřejší, nebyl by hlubší, nebyl by opravdovější, pravdivější. Prostě je to součást toho a čím hlubší a větší blok, tím větší deprese samozřejmě. A všichni začínají na velkých depresích, protože nejdřív zpracováváme ty nejtěžší bloky a pak už je to takový, že jak já tomu říkám rada, krátký, rychlý. Jde to potom lehčeji. Ano, je to lehčeji a rychleji. A vlastně ty nadhledy nebo ty reakce už jsou vlastně jemnější. Všecko se zjemňuje, už to nejsou ty ostré hrany, ale už přesně. Jsou oblí. Takže i ty prožitky nejsou, že nás tak paralyzují, že nás tak ničí přesně. Vlastně to prožívání toho, co se nám v životě děje a děje se pořád. Tady nemáme nikdy hotovo, dokud tady žijeme a nemáme nikdy hotovo, dokud nejsme osvíceni. Mm-hmm. Jo, to prostě tak to je. A už to není o tom vlastně uhýbat těm překážkám, které já moc dobře vím, že tam jsou a to všichni víme. Vlastně už je pak zná člověk a už ví, jak to tam má nastavený a je to čím dál jako míň, tak už se ani moc nevzpírá a neprotestuje. Už je odevzdaný, no. Ano, už je prostě odevzdaný a už si říká, ať přijde, co přijde, ano. Já to dám. A jo, jestli to přežiju, super, jestli to nepřežiju, taky super. Tak to zní moc hezky, jestli to nepřežiju, taky super. Tak to je. Karajmi, teď v prosinci vlastně jsou tři důležitá data. 3.12., 12.12. a 21.12. Něco se 3. spustí a 21. asi dokončí. Přesně tak. A ty jako vždycky, každý rok na 21. děláš velkou akci v Praze, viď? Ano. A co chystáš letos? No, tak letos si myslím, že pro prosinec bude velmi zajímavý měsíc teda v tom vývoji našem. To můžeme cítit, jak to graduje, všechny ty portály a brány, které vlastně jsou čím dál tím silnější, mám pocit. No, nemám pocit, tak to je prostě. Protože, jak se říká, tak přituhuje, já říkám, tak se prosvětluje aj. No, no a 3.12. opravdu má vstoupit vlastně takový, jakoby,
božský semě na tu planetu, což vlastně vytvoří jako pole takové veliké úlevy pro všechny. Jo, takový pole vlastně výdechu, ale zároveň nastražení všech smyslů a veliké, jako veliké takové laserové přítomnosti, protože během toho prosince by se mělo udát spoustu vlastně změn, těch našich osobních vnitřních změn. 12.12. je veliký portál, kdy se bude vlastně aktivovat spoustu jako matric a energii tady na tu zem. Samozřejmě to citliví jedinci a lidi, co jsou hodně už senzitivní, tak budou vnímat veliký jako zvraty sami v sobě. Je to čas celý vlastně, celá ta zima, která toho 21. prosince nastává, tak už vlastně bude trvat celý ten adventní čas zase. Tak to bude všechno opouštění a vlastně osobní smrti. Osobní smrti všude, kde se držím, všude, kde mám nějakou závislost, všude, na čem lpím, všude, kde já usiluju a mám nějakou takovou těžkost, prostě starou, starodávnou. Všecko se jako odlehčuje, povoluje, takže to bude velmi náročný, aby vlastně mohli vstoupit jako další, aby se otevřeli v nás další prostory pro to vnímání a pro to vlastně jasnozření, jasnocítění. Proto vlastně jasnost sebe sama větší. Jo, a 12.12. je velký portál, no a bude celý ten proces, se bude završovat toho 21.12. To jsou vlastně takové jako trojky. A to má být veliký finál, vlastně je to slunovrat, to znamená, že nastupuje vlastně, začíná zima, ale zároveň se začíná navracet světlo. To znamená, ten celý prosinec bude takový veliký sestup energetický. Do toho dna to znamená, že bude jako možnost opravdu se posunout, velmi se posunout ve svých životech, ale přes samozřejmě ten pád, jo? Což jako má obě prostě stránky, oba úhly prožívání. Ale toho 21. by to mělo mít takovou gradaci nejsilnější. Budou zase celosvětový veliký meditaci vlastně pojede. To je jeden pro mě z nejsilnějších svátků roku. Protože vlastně teď jde o to zestoupit z té temnoty, což budeme řešit další 2 roky. To bude vlastně pod vládou tohoto, to bude moto úplně, to bude moto prostě celého světa. No a během toho slunovratu se spustí další etapa velká. Další etapa vývoje, další etapa transformace. A vlastně je velmi důležitý být v ten den napřímo. Být v ten den, já zase pošlu vlastně lidem, budu už k tomu, mám teďka informace, vlastně co dělat. Já budu dělat vlastně v Praze tady velkou transformační meditaci na ten den. A mám teda neuvěřitelného hosta tentokrát, pozvanýho, protože jsem se spřátelila a moje pozvání přijala Danit Trejbik, což je vlastně zpěvačka světoznámá, která je ve velké službě Matce Zemi a pracuje taky vlastně s původníma kmenama. Její hlas je božský, její prostě přenos, její energie je neuvěřitelné a já jsem moc šťastná, že bude tam se mnou, takže bude veliký koncert její hudby, jede s celou svojí kapelou. A bude vlastně meditace, kterou, kdy já budu zase spojena vlastně s Kogi, protože tam pro ně je to největší svátek roku, kdy se vítá slunce, je to energie, esence zlata, která vlastně, kdy budeme vlastně touhle taky silou převibrování do toho našeho počátku a původnosti. A uděláme v ten den, bude jako veliký kvantový skok tady. Já věřím, že to bude čas jako veliké extáze a radosti a velikého vzestupu. Takže já vás všechny zvu tímhle do Rockopery a na tuhle krásnou světelnou práci a taky proto, aby jsme spojili síly, spojili se všichni v tom kolektivním poli, protože bude nás tam hodně, tam je to veliký sál a vyslali jsme jako jasný poselství pro ostatní lidi a vlastně posílili se navzájem, protože my se teď potřebujeme cítit a držet se. Je to čas, kdy nastává spolupráce duši, spolupráce srdcí, ne už myslí a ega, a ne toho, co se mně hodí a co můžu využít. Čili je to takový jako obrovský, obrovitánský svátek duší a bytostí, které pracují jako neunavně na vzestupu celé planety a pomáhají všem ostatním. Je to taky oslava všech mistrů. Je to oslava všech strážců. Je to prostě oslava světla. A takhle bych to asi řekla.
Prosím tě, víš zhruba, od kolika hodin by byla ta meditace společná? No, začíná celý ten, bude to vlastně na 3 hodiny, to je 3hodinový velmi intenzivní program. Začne vlastně koncert Danit a potom kolem 8 hodiny začne vlastně meditace, která potrvá taky hodinu. A pak je zase závěr hudební, takže takovýhle je plán a vlastně ale celá ta energie pojede ty 3 hodiny. Je to 3hodinová, velmi silná transmise, přenos a já jako jsem už do toho byla nějakým způsobem zapojená, že takhle už dlouho dopředu to vlastně vnímám, kdy to cítím až těsně předtím, ale teďka je to veliká příprava všech těch sil, které se vlastně v ten den budou setkávat a budou doslova jako salvy energie posílat se tady pro celou planetu a pro všechny, kdo jsou v přítomnosti a napříjmu. Souhlasím, bude to krásný, hluboký. Celý ten prožitek bude nesmírně důležitý pro každého. Přesně tak. Ono v podstatě slunovrat je 22., ale všichni děláme akci 21. Vždycky je to před jako noc před, protože přesně tak. Vlastně je to ta vibrace síly. Ona se navyšuje a noc jsou to jako 3 dny. Je to ta trojnost pořád. Ano. Jo, ale vlastně ten těsně před tou nocí, před tím cyklem té noci, vlastně nejsilnější vibrace, nejsilnější energie a v tu chvíli vlastně máme opravdu možnost vstoupit do těch neviditelných závojů tvorby a do těch neviditelných závojů vlastně spiritu, velkého ducha, kde se dějí velké věci. Tak budeme se moc těšit. Já taky. A brzo zase na viděnou. A měj se krásně a co ti daří. Děkuji za tenhle rozhovor, za tohle umožnění a přeji tobě a všem, celému týmu, ať se daří a všem lidem přeji krásný čas a velikou odvahu na všechno a veliký požehnání, protože je to o lásce. Jsme tady pro ní a jsme pod ochranou jejich křídel. Děkuji. My taky děkujeme.